87 euro z Italie, vole. A dali Pašek, Zohava, Čač, Deba, Deskonce 2018. Uvidíme, jak náročná byla vaše soutěž u ní, kterou absolvoval včera. Ale David to běží docela v blížném tempu a vypadá to, pokud vydrží to tempo. A my mu možná pustíme ještě rychlejší tisíčku až i zvyklý. Tak, David, jak přesně. Tohle je asi koncert, tohle je koncert. Podání Davida Paška. Mezi tím, Davide Pašek z potáře Večka, končuje velmi rychle, odpovídám tady na Benera Želku. Kde jde? Co se stalo? Kde byla chyba? To jsem formy, no. To jsem tam neslyšel, že jsi starý. Ano, zařízení naše Valsbory neprospívá tělu. Ale i tak to bylo super. Dotkne se to betonu, budeme to akceptovat. 3.29. Tak to je hube, nevím, co k tomu říct.